Ostravská kulturní veřejnost netrpělivě očekává premiéru baletu Popelka. Ta se chystá 23. dubna na prknech Národního divadla Moravskoslezského, konkrétně divadla Antonína Dvořáka. My máme to štěstí, že k nám do studia zavítal Paul Chalmers, choreograf celého představení. Hello, Paul. Hello. Rád bych se, Paula, zeptal, jaké jsou zkušenosti s tímto klasickým světovým dílem. My first encounter with Cinderella was the music, actually. Mé první setkání s Popelkou proběhlo, když jsem byl ještě malý chlapec. Slyšel jsem nahrávku a ta muzika mě ohromila. Podle mě je Prokofiev, stejně jako Stravinský, jedním z nejdůležitějších skladatelů 20. století, zejména pro nás ze světa baletu. Takže poprvé jsem poznal Popelku prostřednictvím hudby. Pak jsem viděl provedení Popelky v podání kanadského královského baletu a pak ještě řadu dalších inscenací. Jako choreograf jste se s Popelkou setkal kolikrát? My víme o nedávné poznaňské inscenaci, ale možná nebyla první, takže... Yes, in fact, I'd never choreographed a version of Cinderella before, and I was asked last year in Poland, in Poznan. Ano, ano. Nikdy dříve jsem se k choreografii Popelky nedostal. Pak jsem byl osloven ze strany divadla v polské Poznani, abych se na studování ujal. To byl první koncept, můj první pokus o svébytný přístup k baletu Popelka. A zase to šlo přes muziku. Podle mě je Prokofiev obrovský vypravěč prostřednictvím hudby. Dokáže mluvit v obrazech, uvnitř hudby jakoby běžel film. Pro mě bylo velice zajímavé to, že na rozdíl od klasických děl, jako je Labutí jezero, Šípková růženka nebo Skáče, která jsou po desetiletí jakoby zakonzervována a předávají se z jedné generace tanečníků na druhou, takřka bez změny, Popelka je méně usazená. Měla premiéru až v roce 1945 a brzy na to vznikl dokonce původní film Popelka, která ale zcela přesně nekopíruje původní baletní námět, jako tomu bylo třeba v případech Labutího jezera nebo Šípkové růženky. V tomto případě má choreograf mnohem volnější ruku při rozhodování, jak uchopit. Když jsem byl požádán o choreografii v poznaňském divadle, byl jsem zvědavý, s jakým souborem se setkám. A na první zkoušku jsem nešel s příliš detailní přípravou. Tedy samozřejmě s výjimkou hudby. Ale neměl jsem přesnou představu ani o prvních krocích. Brzy jsem se přesvědčil, že osobnosti v baletním souboru, energie, která mezi nimi funguje, mi sami poskytnou klíč k nastudování představení. And created the production for the people that I had and the energy that I had when I arrived there. Dají se vlastně udělat v takhle klasickém díle nějaké vlastně dodatečné změny v muzice nebo v nějakém základním principu? Well, I think it's all got to do with energy really and what audiences expect to see now. Of course in 1945. Znovu říkám, že je to všechno o energii. Dnešní publikum musí očekávat něco jiného než před 70 lety. Tehdejší doba přece jen nezaplavovala veřejný prostor takovou záplavou informací, jako dnes třeba kino, televize a podobně. Všechno to bylo mnohem delší. Tehdejší představení mělo 3 jednání, zatímco v mém pojetí je zhuštěno do 2 jednání. Akce je podstatně rychlejší, sevřenější a přímočařejší. Kostýmy se snaží připomenout dobu, ve které se děj odehrává a nejsou žádnou přísnou replikou těch původních. Snažil jsem se o moderní pohled na starou klasickou látku. A zase, když jsem přijel sem do Ostravy a začal připravovat novou produkci, byly tady některé podobnosti s Poznaní, ale také rozdíly. Trochu jiné proudění energie, odlišné osobnosti, takže jsem zase něco pozměnil a přizpůsobil zdejšímu souboru. Například Pomeranče. Ve druhém jednání Prokofiev muzikou připomíná motiv ze své satirické opery Láska ke třem pomerančům. A většina nastudování se k tomu hlásí. A opravdu na jevišti vidíte 3 pomeranče. Já jsem si tady pro ostravské publikum připravil překvapení. Nechci prozrazovat. Řekněme, že motiv 3 pomerančů představíme trochu současnější formou. Možná poslední otázka, jak se v choreografovi z Kanady, který už prošel mnoho renomovaných evropských scén, pracovalo s ostravským baletním souborem? It was great actually. Od začátku to bylo skvělé. Přijel jsem a všechno jsem našel předem připravené mou asistentkou Malgošou, se kterou jsem pracoval už v Poznani. A také jsem pociťoval takový komfort pro nastudování díla jako málo kde. Kdybych to srovnal třeba s Amerikou nebo jinými zeměmi,
Jevištní čas je velmi drahý, ale tady jsme dostali možnost zkoušet plných 5 hodin před generálkou na jevišti s orchestrem, což je pro nás opravdu velký luxus. Je to obrovská výhoda pro tanečníky, kteří si tak na finální podobu díla snáze zvyknou. Množství času, které jsme dostali k dispozici na zkoušky, ať už v civilu nebo kostýmované, to bylo velkým benefitem jak pro mne, tak i pro tanečníky. Tady v Ostravě je menší jeviště, než na jaké jsme byli zvyklí. A zabere to trochu času přizpůsobit choreografii tomuto menšímu prostoru. Tak, aby publikum nemělo pocit, že je malý. Tanečníci jsou většinou zvyklí na více místa a naším úkolem bylo upravit představení pro tento daný prostor. Měli jsme dost času na to a ty nejlepší podmínky. A myslím, že jsme odvedli dobrou práci. We have to work in a smaller space than perhaps the dancers are used to, but make it look as though they have all the space that they need. So we have a lot of time for this and it's been very comfortable, very good work. Paul, thank you very much for coming. My pleasure. It was nice to be here and I have just to say now toy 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 for premiere. Dámy a pánové, Paul Chalmers, choreograf Popelky.